Takže vás vítám po další době hry The Binding of Isaac. Bude tady Wrath of the Lamp. Pokračujeme a já jsem se rozhodl minule, že zahrajeme si challenge. A ten, který už jsem dohrál. Ten se mi zdá nejlepší a asi tak nejsnadnější. Takže si ho dáme. Kruciš, se nehraje myší. Fock. Nevadí. Ne, vlastně místo breku házíme takovýto bomby. Jinak jsme normální Isaac. Ale zase mi to nebo mě to seká? Počkej, tohle. At? Snad to bude vidět, protože já fakt nevím, o co go. Zajímavé. Jdeme rovnou na jsem se alko, že jsem se zranil. Jdeme rovnou na bossa, protože vydou dobrý, tak to je v pohodě. Protože tady nejsou zlaté místnosti. To jsem vychytal. Proč se mi to tak sekáhej? Nepochopím. LOL, prachy. Berem. Já si prostým. Nevím, proč mám zaplý. Ani Skype. Teď se Skype. Nevadí. Fotky. Jsem nechtěl? Ne. Útočící oheň. Či jak se jmenuje? Nevím. Jo. Srát. Nebudete dělat to bugle zvuk, že ne? Ne, tyhle. Tomu si říkáš mistr včelka. Fok. Ne. Extra fail. Koho mám teď? Duke of Fleece, a ten bude ještě lehčí než Widow. To je schválně, Widow já jsem dal na 2 rány, teda na 3. A tohle jsem dal na 2. Squeezy! Ještě si zmíním toto. Ani jedno. Srát. Ne, tak jdeme znova. Mám usté oči. Like balls. Tak, jdeme do dalšího patříka. No nic. Cože? No tak tady jsem si musel ubrat jedno srdíčko, protože jak jsem tohle měla asi jako udělat. Ok, na tom si ubírat modré srdíčko nebudu. Já jsem debil! MG! Nechal se hitovat. No dobrý, aspoň taky půl srdíčka. Takže je to pohom. Co ty si myslíte, že jste zamachry? Dobrá, možná jo. Zabít. Peněze. Ty slušně jsem se vyhnul. Co to za toupení?
headshot. Nevím, na co jsou mi tady bomby, bych pravdu řekl teď. V tady té challenge. Dvě bomby a jedné zadarmo. Ne? Tak já jsem si myslel, že se vyhnul, naopak. Nevěděl jsem si. Jsem nenapravitelný. Pilulka, prosím, ať něco dobrýho. Dáte si se mě... Počkat, ale... Tady by mohla být tajná místnost. Vedle. Škoda. Nevadí, jdeme na bossa. Není to moc nahlas? Přijde, že je. Dělej. No, snad je to teď OK. Dobrá. Udělat. No, tak to bude problém. Special shooter. Tam. Dobrý, mám srdíčko. Ne, jestli si pamatujete z minulého, myslím, že druhého dílu, tak jsme proti tady tý blbině bojovali a nedopadlo to zrovna moc dvakrát dobře. Nech mě bejt. Ty taky. Ty taky. Ty taky. Ne. Ne. Umřít. Ty měla srandu? Oh my god. Bum. Já jsem za to srdéčko, že? Doufám, že tady z toho... Já použiju spaceko. Jen se teďka trefit. Dobrý, trefil jsem se. Se tím špatným, ale okej. Mám mini podpatky? Podpatky spíš. Prostě... boty. Nevím teď, jak se to řekne. Zajímavé. No, každopádně jdeme. Děláte si ale už fakt ze mě Jak to mám udělat? Bez ztráty. Ty vole, ne, on mě ještě blokne. Chuj. Karta. Ta karta je mi na prd. Cože, on se otevře zrovna teď. Takže jsme prohráli, dámy a pánové. Fuck. Dobrý, no, takže jdeme hrát za Kane'a. Už je to sr. Kane, kde je můj milá... Teda Kane, Judas. Můj miláček. Pro ty rejpaly, ne miláček jako miláček, jo. No. Jak již jste z minulého dílu viděli, má hodně dobrou knížku. Proto za něj velice rád hrají. A tady je moucha. V těch hovinkách, kde bývají tady ty muchy, bývá vždycky něco cenného. A nebylo. OK. Tak co? Já on vlastně střílel, ale jsem se vyhnul, no tak nic. Zlatou místnost tu chce. Ne, tady ty pavouky, ne. Oh my god. Ty vole, ne, žádný faily, don't failing. Odsniperovat. Sniping. Ne, no, přibližuj se. Dobrý. Doufám, že budu mít bosse videu, anebo Duke of Fleece, protože toho zabil s knížkou na Pararan. Ne, zase pavoucí. Já jsem ho trefil. Jak jsem to udělal? Wow. Jsem taky skoro trefil. OK, ten penízek se beru pak. Tak, to je dilema. Mám si vzít
knížku, která dává větší damage, anebo srdíčko, který když sním, tak se mi doplní srdce. Bude to risk, ale nechám si knížku. Ale to bylo fakt dilema tohleto. Jo, mám videa, dobrý. Bych možná mohl přežít. The devil! I don't like you, video. Proto na tebe střílím. Nemám tě rád. A ty mě doufám taky ne. Dobrý, je mrtev. Srdce. Aha, já jsem dostala rotormí, tím pádem by se mě to srdce hodilo. Ježišmarja, to bylo dilema. Wow. No, tak okej, tak jdeme. Really? Really, tyhle ty? V takový blbý se ze mě někdo dělá prdel, ne? Je mi jedno, že dostanu damage od nějakého hnusného pavouka. Ty vole, děláte se ze mě prdel. Žádné pavouky! Nikdo ti je nepovolil. Takže tady můžeš flusat. Fuck! Fuck! Jak jsem se mu vyhnul stylově. Wow. Jo, pod srdíčka. Jak jsem se jim to stylově vyhnul? Tohle musím dát do zpomaleného videa. Fuck. Nebo aspoň to zazoomuju v Camtasii. Že to bylo fakt stylové. Ty vole. Umři. Zlatá místnost, zlatá místnost. Už jsem na ní úplně zapomněl. Doufám, že v ní bude něco dobrýho, když už se pro ní vrát. Ty vole, už jsem se lekl, že nemám klíč. Jak to, že tady ty některý takovýhle malý pavouky si dám na ranu a teď si je dám na víc ran, na 2. Kdybych se teda trefil. Hovínka, zničíme, exkrementy. Penízek, lak. Ghost baby! Čili ty střílíš taky slzy, nebo ty střílíš takový ty průstřelný? Ne, střílíš taky slzy, fuck you. Myslím, že vždycky, že střílíš průstřelný střely. Fuck. No, nevadí. Ale bude se hodit. Bude se opravdu hodit, protože Ghost baby je docela silná malá potvůrka. Nevadí. Jdeme. Až umřu, tak asi umřu. Tak ukončím video, protože tohle nemusí být extra dlouhý, já chci stihnout ještě to vyrenderovat. Či vidíte, že už je skoro 20. Wow. Hej, kdyby se Ghost baby jako trefovalo, tak by bylo dobré. Ne, srdce. Umřel jsem. Takže já se s vámi pro toto video loučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte olajkovat, okomentovat a hlavně mi dejte odběr.